Americky. Nazdar lidi, vítejte u dalšího dílu Let's Play Half-Life Alyx. Bude sranda, když se vycentruju tak, VR-ko. Ježíš, ty přizuvky, to je hrozný, protože mi padají. Jdem pryč. Tak, budem se continue. Kde to jsme? Captivity. Kapitola, nevím kolikátá. Osmá. Chapter 8, Captivity. Nahrává se. Ty brďo, to je dlouho. No, to se bude dlouho nahrávat, já to mám teď na rotujícím disku. Přesouval jsem věci. Tak, uvolnil jsem místo pro Death Stranding, to teď hlavně hraju. Takže, to se omlouvám, ty loadovací časy budou dlouhý. Takže, se budu snažit, abych neumřel. Budu se hodně snažit, abych fakt nezemřel a nemusel loadovat. No. Blanovida. Teď ji vidím, když se přiblížím. Pořád loading. Preťo. Jak giga má to, toho nahrát? Když jsem to měl na tom SSD, přenáší 3200. Nebo na tom, co má 6400. Za vteřinu. Tak to vlastně jsem neviděl, jak dlouho to... Yeah. Tady budu upgradeovat zbraň. Jak vždycky na tu kameru ne, jak tam dám ten kyblík. To je vtipný. Životy? Aha. Tři životy. Zlá kamera. Fuj. Proto je na ní ten kyblík. Tak já to hacknu. Ať můžem upgradeovat. A jdeme. Hackuju. Kde to je? A? Takže. No, ty vado. Tohle. Zkusím dát. Kam to jenom dám, aby to co nejvíc těch. Ty vado, já si půjdu z druhé strany k tomu. No, vůbec nevím. Skrz ty dvě. Tady to protne tři. Tak. Tuhle kuličku dám. Druhá fáze. Tak, hackujeme. Jednou rukou si to přidržím a točím a druhou rukou... Aha. Můžu oběma. Točím a teď tou trubičkou, jasně. Takže ten laser musím nasměrovat tady na tu... Tak, tím trubičkou, a teď to musím ještě otočit. A, mám to! Tak. Hacknuli jsme to. Upgradeujeme si zbraň, jo? Takže, vemu tu zbraň, kterou chci upgradeovat, ne, brokovnici fakt ne. Tohle, SMGčko. Mám tam 52 rezinů. Tak, upgradeujeme SMGčko, jo? Takže. Extended magazine, ty krve, podívejte, to bude hustý, tam bude muset být 60 nábojů místo 30. To bude fakt boží, máčka. Vložte rezin, fajn. 5, 10, 15, 20, 25, 30 rezinů. Tak, a jdem se dívat zblízka. Jú. No ty brďo, to vypadá hustě. Extended magazine. Chňap. No tak. Take the item, jasně? Chňap. Now that is upgraded. To je upgrade. Ty vado, to je strašně hustý. No, takže vyzkoušíme tam přidat ty zásobní, ne? Cvak. Hop. Kam se to vkládá? Ne, ne,
ze strany vždycky tam se to... Cvak. Ze strany k tomu stačilo přiblížit a... Dobře. Možná je to plný. Až moc. Já se podívám takhle. 30 ze 120. Mělo by to jít. Nepotřebujeme to... Aha, já musím vyndat možná. Ten je přesypaný do hlavní baterie. Jestli já nemusím zmáčknout nějaký tlačítko. Ah! Jo! Jasně! To je ejektovací tlačítko. A teď? Uit. Yes! A je to dobitý. Teď to má 60, jo? To je strašně hustý. Joj, ty krabe. Tak jo, na Antleony to bude vynikající zbraň. Dá se upgradeovat něco? Za 20 rizinů asi moc ne. Tak já jdu hledat riziny, jestli jsem tu nějaký nenechal. Uit, uit. Uit, uit. Ne? Co je tady? Nic? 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 Co je tohle? Co je tohle? Fuj, odpad. Ne? Riziny nejsou? Nejsou? Žádný rizin, ne? Tady je baterka, bude potřeba. Tam už jsem to nabil, tam už baterka je. Co to lítá? Nevíš, co to bylo? Mami. Jo. O, sokro. Vodka. Ještě to máme. Já se léknu. Tak jo, Tomáši, vidíš tam něco teda? No, cokoliv, co mi pomohlo. Kde seš? Tady. Jo, tak já se zorientuju. Čekaj, takhle. Dobrý. Tak jdeme dál. Na Antleony shop. Já zkusím ještě upgradenout tu zbraň. Přece jen. Kterou? Tohle bude si plně upgradovaný, co? To už je všechno. Tam už nejde nic vylepšit, jo. Co takhle... Brokovice... No jo, tak už jedině brokovice není plně upgradovaná. Ježíši! 25 rezinů, chybějí 3. To je škoda. Kéžby. Jú, double shot, no ale tak... Ten zrovna nechci moc. Tak nic. To je pěkný prostě tohleto. Jo, se podíváš. Jak se to loaduje? Klič. Tak tam dáš zásobník. Tady, teď je to plný. A zase zavřít. A tady se to natáhne, když je potřeba. Tady se vyleze taková páčka. Cvak. Jenže teď je hlavně už zásobník. Tam už je ten brok. Tak jdeme dál. Ježíši. Je vidět, že tady měli potíže. Tady je normálně mrtvej ten. Slyším Antleony. Hele, rezin. Slyším. Maggie! Oh no, shit. That's an antlion, Russell. To je Antleon. That's an antlion? Yes. Ano. So you do know what antlions are. Takže víš. Yes, they're leggies. Leggies. Jsou noháči. Noháči jsou to. Leggies. Vidíš, jak je obrovský ten Antleon, Tomáši? Vypadá mnohokrát větší než Half-Life 1 a 2. Prostě ty vado, vidíš tu nohu? To má takovou páku, že normálně s tím odhodíš vojáka. Má tak obrovskou páku, že fakt můžeš podebrat vojáka a úplně tak letí. Když má samostatnou nohu a nebyla přidělená k tomu tělu. Já tam nechci. Je, granát. Ne, to je plechovka. Smačkána. To bylo jako granát. Ty krabe, pojď! Antleon. A ty automatický kanony, jak ho ničej. Go na... Tam je ten vault, tam potřebuju. Ano. To je můj cíl. Se musím dostat. Dobře. Automatický kanóny. Tady mají.
No jo, no. Da, fuj. Pojď, to ti přikáží. Pojď. No tak, přikáží, je tady zapresovaný do toho. Ruka. Ježi. Dobře, nejde to. Nic, nechám ho tady. Nechám. Ty vado, tady je tma. Bych chtěl najít nějaký rezin. Byl jsem u hranice toho. Je! Sklo! Já se lek. Vidíš to, jak tady krásně rozmlátí? Tomáši. To je hustý. Normálně. Oh, paráda. Škoda, že nemám ještě dva ryziny. Třeba jsou tady někde. No nic. Ryzin 23. Ryzin 23. Ach jo. Škoda, no. No nic. Jo, jsem to nechal tu vysku. Tady něco určitě může být. Já jsem to tu minule neprohledal celý. Nebo jo? Moc ne. Fuj. Fuj. Taký věci. Bé. Bé. Vidíš to? Fuj. Mimozemský fujky. Různý houby jen potvrdím. Ježiši. Ježiši, mám se nafukuj. To je divný. Bé. Fuj. Fuj. Jsi bych kousek zpátky šel? Žádný rezin tady. Nejdu. Toaletní papír, no vidíš, tam mají zásoby. Žádný rezin, tady schováváte. Tady, tyjo, myslím, že by to potřebovali vyčistit. Trošku moc zasypaný záchod. Ne, kohoutky, tyjo. Slyšíš to? Jak to píská? No, ty vado. Nahradní kohoutky. Dobře, mě dobrý zásoby tady měli, no. Málo toaletního papíru měli. Tak, dobře, tak jedu na ty antliony. A, Ryzin! Cože, proč byl tak na stropě? Chápeš to? Uii! Ryzin. Tady nějaká bedna? To jsem neotvíral? To asi nejde. Ne, tohle ne. Něco schovaného ještě. Tohle Ryzin v kleci. Ještě nějaký Ryzin někde? Hele, Ryzin! Jsem zarostlej. Kolik mám Ryzin? 25? Je, tak já budu mít double shot. Ještě. Já už zase dlouho nevidím takovýhle terminál upgradeovací, takže to chci využít. Hele, Tomáši. Brokovnici. Jo. Vezmu, chytnu brokovnici, dám ji sem. Tak jdeme upgradeovat. Toto, double shot. Vložte Ryzin. Zase budu střídat ruce, jo? A jedem! 5, 10, 15, 20, 25! Zahrval jsem tam všechny Ryzin. Jo, Ryzin 0. Jíju, upgradeuje. A je to. Vše z ní kouří. Je, take the item. Ty krabe, press twice to fire two quick shots. Takže když to zmáčknu tak to vystřelí dvojpal.
Ty jo, to je speciálka. Jaj, vidíš to? Tomáši, mají jiný zaměřovač než ostatní zbraně. Ten kroužek, víš? Protože to má rozptyl, ta brukárna, tak má zaměřovač kroužek. To je oblast, kterou to trefí. To je hustý. Kroužek má místo normální tečky, že jo? Nevadí, nejste tam. No. Antlion. Co je to? Plechovka. Granát. Tak kde jsou ty antlioni? Kde jsou? Slyšíš to? Něco slyším. Něco slyším. Něco slyším. Já! Já jsem se lek. Fuj. Fuj. I'm okay. It was on your face and it was disgusting. Yeah, it was. Nic? Rizin? Zolek. Zombík. Aha, je tam zombík. Jo, pauza. Dobře. Je tady zombík, vidíš ho? Tomáši, vidíš toho zombíka? Vidím. To je hnusný. A drží nějaké... Pod příšerku. Jo, drží headcraba. Ty vado, tam nejdu. Teď. Tak já to tady ukončím. No to do koše. Fuj. Plechovky. Ne. Tak jo. Ach jo. Co nesnášíš? Hrátku online? Online. Rukou, au. No, teď konec. Prozatím, konec videa uděláme. Jak se to menu vyvolá? Tady. Klik. Jo, mám menu. Mám menu Save. Captivity. A teď... Quit game. Tak čus lidi, naschle u příštího videa.